Dámy a pánové, vás tam tohle dnešního nového videa. V dnešním videu se pojďme na novou spolupráci, která přichází do Fortnite. Je to spolupráce spojená s novým filmem, na který si můžeš právě zajít do kina. Je to film Free Guy. Do hry nám teda přichází Free Emote, který si dneska ukážeme, jak získat. Přichází nám nový skin, který můžeš vidět tady vedle mě. Řekneme si, kdy bude v shopu, kolik bude stát, takže pro dnešní video budu rád, že dáš like a odběr pro takovýhle content a pojďme se podívat na všechny informace, jak ty odměny získat. Takže charakter z té hry dá se říct přichází do Fortniteu, pustíme si teda, jak vypadá, budeš tam mít emote, který bude free za challenge, který ti ukážu potom. Takže ten emote s ním takhle, s tím skinem. Don't have a good day, have a great day. OK. Don't have a good day, have a great day. Dost lidí mi psal, že takový novej Travis, akorát v jiný barvě. Don't have a good day, have a great day. OK, můžeš schválně ohodnotit, jak se ti skin líbí. Tenhle skin bude v shopu už zítra, takže si na tyto videjko ukážeš 12.8. Tak to znamená, že 13.8. tenhle skin je v shopu. Měl by stát 1500, ale pojďme spojit na zbytek informací k té spolupráci. Takže ano, Free Guy přichází do Fortniteu, speciální challenge. Jak můžeš vidět tady ty automaty, tak ty se budou nacházet na mapě, ukážeme si lokace, kde jsou, nebo si řekneme. Takže to bude 5 challenge, které ti potom ukážu. Tady máš teda ještě jednou ten emote, který ti můžu pustit ještě jednou. Don't have a good day. Have a great... Možná teď to trošku žvalo, sorry. Tak tenhle ten emote bude právě free. Tady máš teda ten skin, který bude v shopu právě už 13. což je zítra, jestli na to videjko koukáš hned jak vyjde. A tady ta spolupráce, což ten free emote, trvá ode dneška, což je 12.8. až do 6.9. Takže to je akorát, myslím, že týden před novou sezónou. Takže máš na to čas tenhle ten emote získat se sám, máš na to kolik? 24 dní ho získat, což si myslím, že není bad. Tak, tady jsou ty challenge, já si přesunu akorát webku, ať vidíš všechny challenge. Takže, abys to teda splnil, co ti stačí. Za 5 splněných challenge dostaneš teda emu, který vidíš tady. Ukážeme se potom ještě ve hře. Stačí, když tady si propluví s NPCčkem, použiješ Free Guy Emote Near Opponent, což právě zkáneš, když splníš těch 5 challenge. Take meal damage, jo, robot or revive teammates, prostě revive no teammatea. Play jsou nějaký coiny na mapě, get him moving vehicle. Jako je to, těch challenge jsou docela jednoduchý, zatím se ještě neví, jak vypadají ve hře, ale hned tak to budeš mít tady taky. Takže když poplníš těch 5 challenge, dostaneš právě ten emote, který ti tady ještě jednou ukážu v lockeru. Takže takhle nějaký ten emote vypadá ještě v lockeru. Když ho budeš mít, to trošku horší kvalita, ale takhle teda bude vypadat ve hře. Což jako free, proč ne? Takže, když se mnou nacházejí ty, dá se říct, Atom budky na spodní challenge, Gaystation, Upper Sky, Craggy Cliffs, Dirty Dogs, Holly, Lazy Lake, Misty, Orchard, to ani nekde, Pleasant Park, Retailerou, Risky, Slurpy Swamp, Believer's Beach a Weeping Woods. Takže skoro všude budeš mít možnost ty budky najít a splnit ty challenge, splnit 5 challenge, abys dostal ten free emote. To je právě první challenge, když jdeš ty čerpačce, tak takhle můžeš vidět, tam vidíš takovouhle challenge, což už přímo uvidíš pěkně takhle obraz, měl by ten skin být animovaný, videjko, takže můžeš jít plnit. Takže protože zatím ty challenge já nevidím ve hře, nevím proč, možná když už tady to videjko bude na YouTube, tak možná už ve hře budou, ale měly by se vlevo ukazovat ty challenge speciální. A když je poplníš, tak bys to měl za těch 5 splnění dostat. A já ti ukážu teď ve hře, že by už se měly nacházet právě ty speciální budky, kterou ti ukážu jednu, aby se tak to vypadá. Ukazoval jsem ti, nebo říkal jsem ti lokace, kde to bude. A já zkusím schválně Pleasant Park letět a tady by se mělo nacházet na té stanici nebo čerpačce, by se mělo právě nacházet ta jedna budka, ke který jsem zavěděl, když dojdu, jestli to udělá speciální tu animaci nebo to videjko, ten obrázek, který jsi mohl vidět. A vypadá, že vidíš, už můžeš vidět, že mi to ukazuje 3 tečky. To je ono, jo, to je přímo ten automat. Já k tomu dojdu a dám X-ko. OK. I'm sure it's soul crushing, but you know what? Everyone loves it. So get out there and make today's commute great. Takže to je ten charakter, který je právě z té spolupráce. Aha, ne, to jsou epický challenge. No. Jo, už to chápu. Ty musíš teda, ještě jednou se abych to zopakoval. Ty musíš právě ke každému automatu dojít, hej, takhle. A dát X-ko, nebo jak máte E-čko, a když to uděláš a potom splníš tu challenge, což je Kitty,
Moving Vehicle, co jsem ti ukázal ty challenge na začátku. Takže když to splníš, tak budeš mít potom ten emote za 5 splněných challenge. Takže každý challenge bude prostě jiná. Což je celkem jednoduchý. Bomba. Tak ještě taková zajímavost, ten emote, jak víte, jak byl jako v angličtině, ale jsou různý státy, který to mají ve svý řeči, sleduj to. Ty ne? La tahza bi yawmin jayyid, bal bi yawmin ra'i'. Bohužel v češtině ani ve slovenštině to není. Hab keinen guten Tag, hab einen tollen Tag. Německy. No pases un buen día, pasa un gran día. Okay, no, bohužel češtině a slovenštině myslím, že není. No tengas un buen día, ten un gran día. Jestli já ti ukážu, co tady všechno je za řeči, jo, je tady, a je to popsáno. NARDES S419, FR, Francie, Itálie, Japonsko, Korea, nevím, Polsko, polštinu dokonce máš. Takže tady ty jazyky, které vidíš tady dole, tak tenhle emote budeš mít, dá se říct, v tvý řeči, což bohužel čeština a slovenština není. Mimochodem, takhle ten skin vypadá z toho filmu docela škoda, že tenhle stále nedostaneme. Asi, že ten skin bude mít pouze ten jeden, což je docela škoda, takže takhle by měl, takhle by když tak měl vypadat ten druhý style, kdyby ho přidali. To je přímo z toho filmu, který dá se více v kinech. OK, pro dnešní video to je všechno. Doufám, že ty členy jsem ti nějak vysvětlil, jak vidíš, ty musíš zapnout hru, solo, duo, trio, squady, doletět nějaký ty lokaci, které jsem ti říkal, kde jsou ty automaty, dojdeš k tomu automatu, zapneš si challenge, je to na goldy, splníš tu challenge a splníš to pětkrát, každá challenge by měla být jiná a dostaneš právě ten free guy emote, který jsem ti ukazoval, teď vidíš v pozadí. Takže celkem jednoduchá challenge, tenhle skin bude teda 13.8. v shopu, nevím jak na jak dlouho, můj odhad cenová, že bude stát 1500, protože to je pouze skin, nemá backpack, myslím, že nemá emote build, takže by měl stát 1500, kdyby si to podpořit mojí tvorbu. Můžeš dát support creator code PARU 4, když budeš kupovat. Pro další tvorbu budu rád, když hodíš like a odběr, aby ti takovýhle videjka neutíkaly, měl se jako první, aby se dělal, o co jde, aby jsi ty věci měl jako teda první ve hře a uvidíme se u dalšího skvělého videa. Zatím ahoj.